Dámy a pánové, naším dalším hostem je Markéta Pavleje. Dobrý večer, Markéta Pavleje je velmi úspěšná ve svém blogování, je dokonce navržena mezi těmi v té soutěži blogerů a blogů, že jo? V jaký kategorii? Vaření nebo? Je tam těch kategorií víc a tuším, že jsem ve víc nominovaná, ale ani nevím. Nebo ten váš předmět je ale vaření. No, to je dokonce soutěž vložně jenom food blogu, takže... Cože to je jenom? Jenom jako blogu o vaření, takže... Jo, to je soutěž jenom blogu o vaření. Člověk, kdo vaří, ale mimo blog, to nezajímá, prostě ta soutěž je jenom pro blogery. No, ale to nebyla vaše jaksi původní profese, to není, že abyste byla vizážistka nebo jste. A tohle jste si udělala tak jenom bokem. To je takový jako moje hobby, který vlastně se začíná i stávat pomalu prací, protože se od toho odvíjí spousta dalších projektů. Já jsem se to koukal chvíli, Kitchenes se to jmenuje, nebo že jo? A vy to máte moc hezky udělaný. Já akorát, nevím, jestli jsem ten pravý návštěvník, já se to podívám, dostanu hlad, to je všecko. A nevím, jestli to umím ocenit. A co byste řekla, že je hlavní přednost toho vašeho vaření teda? Že nějak... zdraví jsem tam viděl všude, ale to je taky tak hodně. Všechno není zdraví. Tak já bych v tom nehledala nějaký přednosti, prostě dělám něco, co mě baví a někam to dávám, abych to mohla sdílet, takže já vlastně se nesnažím zacílit nějakou skupinu a prostě dělám to, co mě baví a dávám to tam, že vlastně je to opravdu popis nějakých mých dnů, nějak mojí kuchyně, toho, jak... No, ale to dneska je trend, že jo, já to vidím v restauraci, tam, když se dojí, tak mladí si to všichni fotí, protože to všichni dávají na Facebook. A v obědu jsem měl guláš a pod tím je, jak se to líbí a... Furt to všichni fotí. No, je to uchylka dneska už. A vy taky si fotíte takhle jídlo? No, tak na ten blog každopádně. Na ten blog, tak vy to dáte aspoň na blog, že jo? Oni si to jenom dávají mezi sebou. No, ale vy říkáte, že to fotíte několik hodin, čili vy to máte za 4 hodiny uvařený a pak celý odpoledne se stativem zaostřujete. Tak jako některé věci se opravdu musí vyfotit okamžitě v momentě, kdy se sundají z té pánvičky, jako třeba stejky, ale nějaká bábovka se může fotit jako půl dne klidně, že jo? A tak v případě, že dal ten steak... Bábovka se čím dál tím líp fotí, protože vám stvrdne a drží konturu. Přesně. A můžete si dokonce házet z místa na místo a nic se jí nestane, že? Tak to je, no. No, ale tak vy jste si také začala blogovat, když jste zjistila, že to má odezvu, tak jste se tomu začala věnovat víc? Ne, tak to bylo takový, jakoby nějak... Já vlastně souhlasím s panem Hübnerem, že... Prosím vás. Že ta budoucnost, že nějakým způsobem to jeho proroctví je pravdivý, že vlastně... Proroctví, vy jste řekla. Ano. Si tady plete citáty a vy hned proroctví. Že ta pozitivní energie prostě nějakým způsobem se... Pozitivní energie? Ten přišel s dvěma píšťalkama a vy jste dál. A že má smysl investovat svou energii do věcí, který vás baví a který vás dělá šťastný. Takže o tom je vlastně blogování. Prostě něco vás baví, chcete to s někým třeba sdílet nebo nějakým způsobem se s tím víc hrát, tak prostě si uděláte blog. Ne, to já mám to samý, no. Jo, máte taky blog? No taky. Jo, tak no. To bych se chtěla podívat. Kraus Magazin se jmenuje, no. Tak tam bloguju taky, jsem... ale já tam, to tam o jídle není nic. A fotíte taky něco? Takhle, já když mám hlad, tak nepíšu. Takže tam píšu občas jenom. No. Ale vy říkáte, že teda vlastně jste to dělala tak, jaký je ten koncept té kuchyně, nebo to, co sdělujete na tom blogu. Má to nějaký koncept, nebo je to tak úplně rozmařilý? Ne, to opravdu to odráží čistě mě a moji kuchyni. Na vaše kuchyně? Tam... Jako co vy teda máte? Je můj blog prostě. No, ale co je vaše přednost té kuchyni, myslím? Přednost, no tak... Jako co vy považujete za to důležitý? Určitě za to důležité, aby jídlo bylo v první řadě chutné. No to já taky, to jako vše nechutný, což tak to nejde. Třeba u té zdraví výživy spousta lidí se myslí, že nelze, nebo s tím trošku bojuje. A jsme u zdraví výživy, já to tušil. Já jsem to tušila taky, že se nebudete oponovat. Já neoponuju, no já proti zdraví výživy nic. Hele, když si mám vybrat z výživy zdraví a nezdraví, tak si vyberu zdravou. Ale když si mám vybrat z výživy a nic, tak no, jakoukoliv výživu. Tak přesně o tom to je. Já prostě ráda jím, celá moje rodina rádi jíme, máme rádi víceméně všechno bez toho stravu. Ale všichni rádi jíme několikrát denně. Non stop, klidně. Tak pojďte, tak mě vysvětlete tady tu vaši zdravou výživu. Pojďte nám taky pomoct. No. On jde taky Boris, takže... Co zdravá výživa to není, ale... Pardon, tohle to je takový to... To je korpus, to je pusinka. Sněhová. No ale tak sněhová, no sněhová, ale je to jako... Sněhová pusinka. Opatrně, už jsem vypadají divadla rekvizity, že jo?
A to by se mohlo jako rozbít, opatrně. A to je jedlý? Je to jedlý, je to vlastně jenom bílek. Tam míváme na házení. Je to bílek a je to jenom je cukr. Je to bílek, dobře. No, takže... Tak, připravila to je... jsem, tady dám trošku šlačky, mám to neklouzalo, jinak to není úplně no. A budete mi pomáhat? No, budu vám pomáhat. Co bude potřeba? To zdobili, tak teď tam dáme trošku to ovoce. Máme teda jenom jednu lžíci, tak ne... No, to ovoce, to se ručo může. Ručo. A čokoláda. To nevím s ohledem na to, že to má být zdravý, jak jsem na tom s rukama teďko. No, naopak, to je potřeba. Naopak, jako bakterie je potřeba, jo, nebo co? No ne, co, jako, mám to dávat můžete jako... Můžete to na to takhle jako by vrstvy dávat, to tak jako... Já po jednom možně. Takhle, jo. Takhle, já si je vyzkouším. A vy si můžete tady tu čokoládu, když tak. Já si je vyzkouším, jestli jsou zdraví. Můžete je otestovat, ne, jestli jsou přece jenom v únoru. Jahody. No, ale jsou moc dobrý. Jo. To přijde škoda to tam dávat. Voně. Já jsem si myslela, říkala, že máte rádi jídlo. Tak. Já bych vás to nechal, jak si to vzal tam ke stolu a... Tak jakože není vlastně no důvod. Dobře, můžeme to ale nechat třeba... Nejde. Tohleto... Žež, jste mi to... Vyrazila z ruky, hele. Se koukáte tady pořádky. Já koukám, Boris žere čokoládu taky. Tak čokoláda nevadí. No, Borisi, to tak není tohle... jen pro tebe. Máme na ozdobu tady. Ale počkejte, tohle je smetana šlehačka, nebo co je to? To je šlehačka, no. A to je nezdravý, ale. Tak není nezdravá. Je kalorická, ale... Je hodně kalorická. Tak. Tohle nevypadá jako takový dietní dotyk. No dietní není, já neříkám, že dělám dietní recepty. Tam vůbec tím směrem nemířím. No, hele, to vypadá jako docela dort posírák teda. Počkejte, nezděste to. A kde jste sehnala ty borůvky? Já jsem neschánil, tady se zeptejte někoho z produkce šikovného, kdo v únoru to Bojte všechno poschánil. No. A teď já budu dělat tohle, ne? No, to ještě jednu vrstvu mám ještě jo. Někde. Co? Ale jako ve finále ten dort je v pohodě už takhle. Tak to je v pohodě. Jestli chcete. On to okrát. Vyhrám to zloží. My neděláme malej dortík. No. Počkejte, ještě balzamiko. To je balzamiko. To je balzamiková no, redukce. Jako... Tak to je kombinačka opravdu. Můžu pak udělat ten... Můžeš. No. Já myslím, že to je u příležitosti Soči, cukra. Že to děláme takové. Ale to je hezký dort, ne? No. A zase jedeme ovoce? Uděláme tak takovou... Já už jedu taky, ale... Úplně nahoru hromadu. Já už jsem se ho trochu najet, už mě to přestalo tak bavit. A teď si jako... Zakrojíme, nebo jak se to vůbec, no, jak se to zdolává, jako. To se nechá odležet tak hodinku, dvě. A potom se to dá perfektně krájet, ale už mě upozornili na to, že na to čekat rozhodně nechcete. A že to teda chcete ne, zakrojit už to ne. Tak, tak já jsem trochu toho ovoce měl, já jsem klidnější, tady nám vypadlo kus jednoho patra, ale... To je v pohodě. To se nechá hodinku za to a pak se to a pak jako... se to dá krájet, ale v tomto momentě, jestli to budeme chtít nějak ochutnávat, tak to asi takhle odebereme to jedno patro. To tak já jsem si ochutnal to... Ne, teď tam nedávej balzamiko. Jo, jo. Nebo jo, má tam. Jo, tak ho tam dej. Jo. Co čekáš? Tak a ještě ten cukr tady můžeme... Cukr dáme na to sypat, tak jo. Jo, to takhle může jezdit. Tak... Jako takhle normálně cukru. No, tak to můžete může trošku taky. I klidně okolo, že to jako... Pan Hybnem se hlásil teda, že bych chtěl cukrovat. Kdo? Já, on chce všechno, stačí, tak si zacukruj, no. On má píšťalky, no. On má hned gek na to. Ještě tam můžeme trošku ty čokolády. No. Dobrý. No a teď se to nechá hodinku právě. Zatvrdnout, to znamená ráno se proto zastavíme tady. Vysokou ledničku. A to se to dá i krájet, jo? No, to se to dá i krájet. No a když tohleto? No to právě krásně jakoby zvlhne a je to takový... Jo, ono to do sebe natáhne. Ono to natáhne z tý šlehačky tu vlhkost a je to... No a ještě mi řekněte, tak jak bychom ho nazvali? No, tohle v Austrálii říkají tomu dort Pavlov. Pavlov. Česku podle... se tomu říká beze. Tomu se říká beza těm pusinkám. Beze? Beze. No ne, ale... Ježiš, já šlap na tu moruši, nebo se... Ale Pavlov to je jako podle toho ruskýho věce? To pochybuju, ale
No jakože peslintá, když vidí tenhle dort? No, tak to by jako možná tak odpovídalo. A potom, co to ochutnáte? Já když jsem, natíž dlouho jsem tady ty dorty jako vydala někde, připadal mi krásný, ale měla jsem pocit, že to jako rozhodně nebude nic úplně jako extrémně dobrýho. Já jsem fakt na sladký. A po pár letech mě víceméně spíš zlákalo to si to jako vyfotit, že jako je to pěkný. Já zas myslel vždycky, no. Že jsou umělý, když jsem je viděl. Že jo, oni tak vypadají, no ale jsou fakt strašně dobrý. Kdybychom ho fotili, tak co? No, tak trošku už to tady máme tak jako zařízený, aby to bylo hezký. No a co bychom teda dělali, co bychom fotili? Dělali? No určitě bychom řešili, aby bylo hezký světlo. To máme, dejme tomu, ale no, jako no. Fotograficky no, co? No a potom se tu kompozici a potom už... No kompozici máme hotovou, jenom bychom no, tohle dali úplně, stranou, ne? No tak na to pozadí přece jenom tady budeme mít nějaký nohy. To bychom tady vyměnili nohy, lidi. takže bychom tady vyměnili lidi. My jsme tady natáhli takové plátno. Posadili bychom vlastně... Borise, on by pískal. A nebo no, nebo se prostě bychom sem pozvali 10 dětí, kteří by se na to vrhli a mohli. No, ale rozkrojit to nejde teda v žádném případě. No, jestli to chcete ochutnat, tak můžeme jedno patro sundat a tam tady řeka, můžete se od toho zkusit pustit. Já vím, máte to křusání, jak se no, to drolí, tak, že olítá tak třeba to. Až, do, no, až teď... po posledním. Hele. No, to je ale v pořádku, to je na tom dortu právě hezký, že je takový jako... Ne, padá. To padá, no právě. Krása je tí nedokonalosti tady v tom případě. To vlastně každý zvládne doma, že prostě si upočete 4 pusinky. No tak proč jsme se to... s tím piplali, když vám se líbí, jak to padá? Šmudáme ráno a bude na křivo, jako... budete odvázaná úplně. Ve finále u toho focení i to vlastně je hezký, když to potom nafotíte, jak je to rozpadlý, že? Nebo jak se do toho ty děti pustily, jak jim to padá od podpusy. Ale ono to drží už. No, díky ty šlehačce to drží, ale. Ale ještě párkrát a možná... A vy vyšíte šlehačku, tak jo. Nemáte pak žádný problém, jo? Mm-mm. Jo? Tohle je smrtelná dávka. A tak my si vezmete jenom porci. Ne, tak já to radši nechám za tuhle otapak. Rozdělíte, my jsme tady v zákulisí, no. se potom zapráším. Markéta Pavleje! No.